Utržené sluchátko, linky bezpečí. Pro někoho je potíž si najít kluka nebo holku. Pro jiného je zase složitý rozchod. Dívka v dnešním příběhu si na to pořídila tahák. Jak to funguje? To se dozvíte už za chvíli. Nevím, jak se rozejít. Taky říkáte neradi nepříjemné věci? Já strašně. Prostě to neumím. Třeba nedávno jsem se chtěla rozejít s jedním klukem. On byl hrozně fajn, já ho měla ráda, ale už jsem s ním nechtěla chodit. Prostě se mi to změnilo. Jenže od té doby, co jsem si to uvědomila a co se to opravdu stalo, uběhla opravdu hodně dlouhá doba. Když jsme se měli sejít, rozhodla jsem se, že to řeknu. Jenže on mi třeba přinesl kytku, co natrhal po cestě na rande. To mi bylo úplně trapně a prostě jsem to nedokázala. Jiný jsem zase rovnou schůzku zrušila a napsala, že něco mám. A takhle jsem to udělala několikrát za sebou a pak mi holky říkaly, že je prej hrozně smutný, že ho viděli na obědě a že je to určitě kvůli mě. Tak jsem s ním zase šla ven, ale přitom jsem nechtěla. Viděla jsem, že s ním nechci chodit a nebyla jsem schopná to říct. On se mě na to pak jednou dokonce zeptal. A víte co? Já řekla, že ne. To bylo úplně strašný. Nesnášela jsem se pak za to. Doma jsem se o tom bavila s mamkou. Ne, že bych chtěla. Nechci se bavit s mamkou o klucích. Ale už jsem z toho byla fakt nervózní a mamka to ze mě nějak vypáčila. Nakonec jsem byla ráda, protože říkala, že to je opravdu těžký. Že jsem hodná, že mi na něm záleží. Rozejít se kolikrát neumí dobře ani dospělý a že mě úplně chápe. Navíc já se to můžu teď naučit. Probrali jsme možnosti, jak to udělat. Že když to nejde říct, ať si to nejdřív napíšu. Přišlo mi to jako blbost. Ale večer jsem to udělala. A napsala jen pár vět. Že mi to je líto, že ho mám ráda, ale jen jako kámoše. A že by asi bylo lepší, kdybychom se rozešli. Před další schůzkou jsem mu napsala, že s ním chci o něčem mluvit. A on už tušil, co se děje. Tak se rovnou zeptal, jestli se chce rozejít. A já mu napsala, že ano. No, nejsem na sebe úplně hrdá. Chtěla jsem mu to říct osobně, ale mamka říkala, že pro začátek dobrý. Ať na sebe nejsem tak přísná. Že jsem to nakonec zvládla dobře. A asi jo. Tak to dneska nakonec dopadlo dobře. A pokud mi chcete napsat, jaký příběh byste chtěli slyšet v dalších dílech, napište mi na utržené sluchátko@linkabezpečí.cz a třeba se objeví i v našem utrženém sluchátku. Mějte se co nejlépe. Ahoj. Utržené sluchátko, linky bezpečí.